Čau, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych chtěl říct, že tohle bude sponzorovaný Total Antivirem. Je to vlastně antivirus pro hráče, takže pokud bys mě chtěl podpořit, tak v popisku je na něj odkaz. Jenom tím, že na ten odkaz klikneš, tak mě podpoříš a samozřejmě pokud bys mě chtěl podpořit ještě víc, tak si ten antivirus můžeš i zakoupit. Takže díky moc všem, co něco z těchto dvou věcí udělají a užijte si video. Okay. Kdo řídí lépe, ženy versus muži? Jo, řídím. Dobře, líp než kluci. Ne, takový ty trapní jako blondýny vždycky řídí nejhůř, ale pak jedu já, někoho předjíždím a je to většinou vždycky chlap. Říkám si, ty jo, tak vy kecáte o blondýna, jak nemě řídit a sami to jo. Určitě. Dýško, šajmy, v hospodě. Ano. Samozřejmě. Z pravidla. Jo. Samozřejmě. Jednoznačně. Jo, z 90% ano. Jo, určitě 100%. Jo. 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 A ano. Počkej, teď se zeptali, kdo jo. Z vlastní zkušenosti. Jako bohužel, jo, ano. Ano. Jo, rozhodně. Určitě. No než já, určitě. Než ženy? Za mě ano. Určitě. Ano. Jo, určitě. Ano. Rozhodně ano. Určitě. Já jsou, no. Rozhodně, určitě. Jo, ale ty moc rychle. Jo, asi jo. Jsou. Líp to zvládne. Určitě. Globálně asi jo. Vždycky bojem, když jdu s holkou, jo. Ano. No určitě. Myslím si, že dokážu řešit jako krizový situace líp a takovat chladnou hlavu. Jo, ale... Správně. Jsou... Andrew Tate, mindset. Je ženský, dobrý, řidičky. Ne. Ne. Kam ne. To pálí jako kot? Ne. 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 Nejsou. Počkej, to je další otázka, nebo co? Jsou je ženský, dobrý, řidičky. Ne. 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 Počkej, to se pořád ptají, jako jestli umí řídit muži lépe. Ne. Ne. Nejsou. To rozhodně nejsou. Ne. Ne. My jsme lepší. Nemůžu to takhle posoudit, protože my se bojí. Jsou agresivní a plný testosteronu. Ne, já třeba řídím jako dobře. Já jsem třeba dobrá řidička. Nemusí to být. Kámo, nevím, podle mě, jak má někdo o sobě řekne, že je dobrý řidič, tak automaticky to podle mě řídí totálně píču. Pravidlo, já třeba neřídím moc dobře. No, myslím, že to je dost taky individuální. Kus od kusu. Není to pravidlo. Znám i ženy, který úplně bombasticky řídí. Se nechci pouštět do tohohle úplně, ale bohužel jsme holky. No jo, ty vole. Prostě jsou ty vole a je to tak. Ženská zamáteme zlo, ty vole. Procentuálně asi ano. Jako ženská bych řekla, že ne, ale s tím, jak já řídím, bych řekla, že jo. Když to dáme dohromady, tak asi jo, ale... Většinou jo. Určitě. Určitě. Ja. Ne, procentuálně určitě prostě, to je realita. Bohužel prostě. To znamená, že holky, že nejsou holky, co umí řídit dobře, ale prostě procentuálně bohužel ano. Množinově celkově jo, ale je spoustu ženské, které umí řídit víc než muži. Jako v mém okolí jo. Jo. Celkově i žena může řídit podle mě fakt dobře, ale asi. No já si myslím, že jo, no. Určitě jo. Určitě. A proč to tak je? Prostě to mají od malá, jsou v tom zažitý, my ženy asi tolik ne, bych řekla. Protože ženský to jenom. Od malá jako každý kluk je v autě, nebo co? Jako jsou klidnější, ty chlapy mi přijde, tak to pak jako je vypadá na té silnice, ale nemusí to být, tak už je případ. Já nechci nikoho urazit, ale jako když to beru obecně celkově, tak si myslím, že určitě jsou lepší řidiči. Podle toho, jaký piloty jsou Formule 1, motorky a tak, tam jsou samý muži, ani jestli jezdí ženy formuly. Však nějaký mistrovství světa v nějakým řídí. To jak vypadám? Kam není to náhodou udělaný tak? Že tam jezdí spolu jenom kluci ve formulích náhodou. Tam nemůžou být holky, ne? Nebo můžou. Čau, skipy. Já nevím, jak to funguje. Řízení, jakože v parkování a v klasickém řízení vyhrála asi předminulý rok ženská, takže myslím si, že ne. Takže si myslím, že asi jsou, ale ženský na... Kamále, to je zase braindead prostě tohle. Takhle to je strašně braindead prostě brát, kámo. To jsme 5 nejlepších řidičů, kámo. Na světě, z toho 3 jsou prostě kluci a 2 jsou holky a ten, kdo to udělá líp, tak podle toho, to je totální píčovina, prostě musíš to brát celkově, ne? Ne podle kámo 5 lidí. Minulý rok ženská, takže myslím si, že ne. Takže si myslím, že asi jsou, ale ženský na silnici mi nevadí, jako já je jako nějak neosuzu. A myslím si, že v tom není rozdíl, že prostě jak to komu jde. Ještě já bych řekl ty vole, že je nesnáš. Kamaráde, slídnu všechny ty videa, než si vůbec dám kamo do držky, jak to pálí ta sračka. Nejhorší randa. Už mi kluk usnul v kině. Okej. Okay. To druhý dáme pak. A pak mi ještě tvrdil, že neusnu. Jako příště, nebojím rávodnet.
A kdy prostě ho vidíš, jak sedí vedle toho, jak má zaklenenou tu hlavu. A koukáš a řekneš, ty jsi usnul? Ne, já jsem neusnul. A prostě slyšíš, jak funí vedle tebe. A prostě jako... A už. Tak kdo tak bylo tolik. Jo, těch je. Který z nich ty? Už vím. Čum, já jsem přišel. A ta burka byla úplně tlustá, kámo, úplně tlustá, regulérně. A na Instagramu, víš, úplně hubená modelka, jak svině, kámo, já jsem tam přišel. Jsme se sešli, šli jsme ven, no a ta holka, no, ta holka vypadala úplně... A jinak ve skutečnosti než na fotkách. A na Instagramu vypadala jinak než v reálu. Jakože úplně jinak. Po té době jsem prostě chtěl jenom domů, prostě, no. Úplně obluda, hnusná, kámo, v obličeji. A... Ty p***o, ještě mluvila úplně zprostě, ne, úplně tam na mě, jo ty p***o, já jsem včera jak nějaká cigánka, víš, a úplně, ty král, tak to jebu, tak jsem zavolal bráchovi, ty vole. No a zahradil bych ho do sekce, viděli jsme se prostě jednou, už jsme se v životě nepotkali. Kluk prostě furt mluvil jenom o sobě, furt mluvil a nepustil nějaké slovo, takže jsem tam jen tak seděla a hrála si s tou skleničkou vína, pak jsme odešli. Normálně se mě vyloženě každou chvilku ptal, jestli mě přitahuje. Jako reálně on furt jako mluvil a pak, hele, jen tak jako proč se to přitahuje tě? No a jednou mě tam ta typka držela tak dlouho, že jsem propásl zápas Sparty, takže to mě celkem nasral. Jsem jí rande, mi říkal, kam si mám položit příbor, jak mám sedět, jak se mám tvářit. Jako fajn večer, ale potom líbání a... Tak jsme se jako tak povídali, to bylo fajn, ale pak jako začalo svý rodině, že tam brácha je zavřený, táta je, já nevím, naproti léčebně a já úplně tam jako koukám, říkám, ty pro něho mám utéct. Byli jsme ve dvou kavárnách a ani jednou nepoděkovala, že jsem zaplatil, jako nic. Ani se nezeptala, jako jestli jsem to zaplatil. Nejhorší rando bylo ve Blaudu. Fakt to bylo weird. Nebo když jí pozvě... Počkej, že co, to pak frýsku ten díl. Zaplatil. Nejhorší rando bylo v McDonaldu. Fakt to bylo weird. Nebo když jí pozveš na jídlo, ona ne. Prostě je off fighterička, ale nejhorší rande bylo v McDonaldu. Řekne ani děkuju, to bych jí dal pěstí. A já jsem čtyři hodiny na druhý konec republiky. Čekám na tom nádraží, posílám fotku, jakože ano, tak jsem tady, jestli mě vyzvene, že jo. No a on, no bude lepší, když se neuvidíme. Asi, že nepřišel. No, že jsem se nedostal k tomu, k čemu jsem chtěl. Jo, to byl Boris, vím, že mu táhlo z mordy. Jako voněl takhle jako voňavko, jako dobrý. A pak promluvil a blbý, no. A že moc mluvil, jako že mě, jako já hodně mluvím, to jako jo, ale nepustím mě ke slovu. Jmenoval se Zdenek. Zdenku, zdravím tě. Byl pak jako divný, jako jo, že prostě mi byl takový vlezlý, mě takový uchylný keci. A... Jo, tak ten kluk přišel, protože jsem se tam byl opilej a byl docela agresivní. Kamarád mi poradil, že byl s jednou holkou venku a zeptal si, jako jestli mu nedá pusu, no, tak jsem to zkusil taky. A to mě úplně vyignoroval a dopadlo to hodně blbě. A chtěl jsem prostě dát tu ruku za rameno, ale jsem mě koukal tak mě, jak jsem to dal pryč a to bylo trapné. Jsem jí chtěl dát teda nakonec tu pusu, no a Borka uhnula. Asi tak, že jsem mu... A proč už vůbec s někým na rande, jako když mu uhneš, když ti chce pusu? Co to je do píči? Už nikam nechoď, ne? A celou dobu jenom já a on tak jako... A šli jsme na Staromák a já jsem za celou tu dobu jsem si řekla, že nic neřeknu, schválně. A my jsme reálně šli a močili jsme. Taky to třeba 10 minut, kámo, jsteš tichá, nemluvíš s tím druhým. To bylo taky jako tichá pošta trošku, ale... Šli jsme jenom na zmrzku a neměli jsme si to říct. To jsme chodili 30 minut takhle kolem bloku a pak jsem šel domů. Pak pro mě přijel, pak na parkoviště vytáhl karty z auta a začal hrát jako karty a úkol a bylo to jest takový... Takže už si říká tvoje, když už můžu domů. Bylo to trapný už. Typa je tahle kleška. Tak, koukej, tady je moje bejska. Tohle je maximální level. Od začátku neměli jsme si co říct a on dělal, že zapomněl peněženku. A ona mluvila jenom o sobě a o své práci a já jsem to nedával. Nechtěl nic si dát, nechtěl pivo, nechtěl nic, seděl v hospodě, nic si nedal. Pak jsem šla domů. Mě fakt nebavil vůbec, nebyl vůbec vtipný. Extrémně jsem musela vymýšlet témata, o kterých se budem bavit, když už konečně... Tak jsem šla domů. Týpek vyhrál. Když mu jel vlak domů, tak mu ujel ten vlak. Keď si se rozprával s tou osobou, tak byla prostě strašně nezaujímavá. Vymyslel jsem si, že musím někam jít a prostě jsem ho poslal domů. Jasně, šli jsme na piknik, kluk to fakt hezky připravil, ale já jsem v té době měla jakoby žaludeční potíže a nemohla jsem tudíž nic jíst a bylo to fakt trapný, že se fakt snažil. Bylo to fajn,
a ona mi omdlela na schodech a já jsem jí tam musel 2 minuty zachraňovat a bylo to poprvé, co jí její máma asi v 16 pustila ke mně domů. Ona tam omdlela na schodech a já jsem začal reálně přemýšlet, že uteču a že ji tam nechám, ale nakonec jsem se schlapil a říkám, nemůžeš, prosím, Ondřej, to je blbost, víš co, všichni by tě zabili a je to nelidský. A když jsme s týpkem šli do kina, on kupoval 3 lístky a 3 místa a my jsme byli jenom 2. Protože byl tak tlustý, že si musel koupit 2 sračky. My jsme si psali a on měl takovou hezkou profilovku. Bylo to hrozně, hrozně dávno. A ten týpek... Kámo. Myslím, že IRL není povolený Friendly Fire. Na profilu a nások filmu ještě vypadal prostě hrozně dobře. Tak jsme se sešli a on šel z Mladý Boleslavy. A on vystoupil a já jenom, to si ze mě děláš. Ne, že jakoby bych měla něco proti tlustým lidem, ale tohle byl fakt extrém. A já jsem tehdy byla fakt hubenoučka. Já měla třeba 50 kilo a přišel tenhle týpek a já. Tak to, co se stalo, kurva? A jak to nic? Já jsem měla 50 kilo, tak to je to. Něco jsme jako spolu měli, ale bylo to takový jako velmi zvláštní ten styk jako takový. Takže jsem potom vlastně jak to skončilo, tak jsem vzal telefon, že mi volal kámoš, že je v nemocnici nebo takovou pičovna a prostě se zhrl jsem tam půjde, jako, že to bylo předpálené, nevím. Jsem jí znal jako třeba 2 roky zpátky a pak jsem jí jako viděl po 2 letech. A šli jsme do kina, měli jsme jít nějaký film jako později a my jsme tam byli o 2 hodiny dřív. Jaký máš typ holky? Já mám jako emo kurvu, ale jako nezas moc. Že jsme tam a mi se vůbec jako nelíbila, nebyla taková to. Tak jsem řekl nějak, že mi volal táta, že mi psal, že musím na trénink nebo něco a utekl jsem úplně. Tak jsem se, jo, sešla jsem se s tím klukem a hned jsem viděla, že se mi fakt nelíbí a když se mi fakt nelíbí, tak je to hodně v prčicí. A teď mám prostě mluvila já, jenom už jsem si říkala, ať už zavře pusu prostě, tak měla v hlavě na... Kam, ale jak se ti někdo může jako, já nevím prostě, jak můžeš jít s někým na rande a pak říct, že se ti fakt nelíbí prostě. To jako má 0 fotek, nebo jako co? Já už jsem viděl všechny. To má jako 0 fotek jako na IG, Tinderu, nebo co? Čau z net. To nechápu. Sráno a nemluvila jsem. Že já jsem prostě nemohla a pak jsem prostě odešla, no. V podstatě jsme hodinu na sebe koukali, tak jsme se jako občas něco prohodili a tak. A pak jsem nějak jako sebe mluvil na to, že už musím jít pryč, tak. Tak jsem se vlastně s kamarádce, ať mi zavolala, že si zlomila nohu a byl o hlavu menší. Tak to bylo pro mě nejhorší rande, že jsem se na něj koukala takhle. A jednou prostě jsme s klukem skončili na hotelu a byly tam zrcadla. A když už jako byl ten proces, tak on se koukal reálně do zrcadla na sebe. Patrick Bateman, mamce. A trvalo to 2 hodiny. On si myslel, že jako čím díl, tím líp, ale ne, kámo. To know.